Týme, všechny vás zdravím a dnes chci s váma mluvit na velmi zajímavé téma. Pozitivní myšlení. Kdo je to ten pozitivní myšlející člověk? Co to je zač? To je asi člověk, který stane a řekne: je slunko, já jsem pozitivní, je kytička, já jsem pozitivní. Možná, přátelé, ale je to především způsob, jakým se díváte na tento svět. Způsob, který implementujete a vychováváte v sobě a díky kterému pak koukáte na tento svět absolutně jinak. Víte, ten pozitivní myšlející člověk, on taky zažívá nějaké strachy, nějaké nepříjemnosti, deprese a tak dále a tak dále. Ale jak jsem řekl na začátku, on má svůj způsob, jak se na to podívat. Zdali to přijmout nebo ne. A existují k tomu techniky, které dneska proberem. A pokud budete implementovat tyto techniky do svého já, neustále je praktikovat, tak já vám zaručuju na 100%, že se z vás stane ještě víc pozitivní myšlející člověk. Když jsem dnes vypisoval, co všechno vám dneska řeknu, tak toho bylo strašně moc, protože těch technik je opravdu hodně. Ale já jsem se rozhodl vybrat ty 3 základní, které když implementujete, tak co nejdřív ucítíte rozdíl. První, mějte se rádi. Pokud děláte práci, kterou nesnášíte, pokud nemáte žádné koníčky, pokud se nestaráte o své psychické a fyzické zdraví, tak zkrátka nemůžete být pozitivně myšlející člověk. Ten člověk, to nejde propojit, rozumíme si dobře. Takže pozitivní myšlející člověk nebojí se změn. Pokud potřebujete změnit práci a cítíte to tak je změňte. Nemáte žádný koníček, tak ho najděte. Prostě začněte se milovat. No a velmi důležité v tomto aspektu je vizualizace. Co to je? Tuto praktiku jsem implementoval vždy. Ani jsem dřív nevěděl vlastně, že ji dělám. Až potom s postupem času jsem se dočetl, že to je praktika. To je v podstatě to, že jsem představoval, a i vám doporučuji, to, po čem sním. To, co chci. A když si představuji to, co chci, po čem sním, tak ve mně to vyvolává velmi dobré pocity. Takový mravenčení prostě. A to je to základní, protože náš vesmír na tom funguje. Vaše myšlenka může být hmotná, jenže ona nebude hmotná do té doby, dokud vy to necítíte upřímně, dokud nezažíváte právě ty příjemné pocity. To právě se sloučí. Vaše mysl, vaše pocity a neustále opakování toho, co chcete. To je ta vizualizace. Takže tu implementujte do sebe, představujte se, vyvolávejte ty dobré pocity neustále. Víte, když se něco dobrého vzpomenete, tak si řeknete, já se cítím teď dobře. Toto potřebujete cítit každý den, protože tyto hormony, tyto vaše bublinky, takové, které vy vyvoláváte díky vašeho myšlení, dělají najednou váš svět. Najednou se vám otevírají nové dveře. Najednou, když vás někdo se snaží urazit, tak vy se máte rádi, vy víte, co chcete, vy víte, co jste představovali. A najednou někdo něco říká, tak vy se na to podíváte jenom a řeknete, jo, v pořádku, to je tvoje myšlení, to je tvůj pohled, já se na to můžu podívat, ale nemusím to přijmout k sobě. Druhá věc, kterou jsem napsal dnes, je meditace. Ne každý zatím přijímá meditace. A když jsem se ptal ve svém okolí, zdali meditujete, tak k mému překvapení 90% řeklo, že ne. A jenom 10% medituje. I pro mě, když jsem dřív začínal s meditací, to bylo něco nového, v co jsem moc nějakým způsobem nevěřil, dokud jsem to nezačal pociťovat na sobě. Víte, každý denní 30 minut denně meditaci, ale dokonce i když nestíhám, tak tu medituji třeba 10 minut. Jenom 10 minut nastavení mysli. Víte, vy ráno vstanete, si vyčistíte zuby. Vy ráno vstanete, umejte si hlavu. A co váš mozek? Co váš vnitřní svět? Kdo se o to bude starat? To je právě ta meditace, která je zapotřebí. Když se podíváte na všechny úspěšné lidi, tak všichni, co jsem četl, tak používají vizualizaci
a meditaci. Je to prostě brána k otevření nových dveří a nastartování nového dne. A u meditaci, víte co, podívejte se na moji meditaci. Určitě ji vám pošlu, určitě ji vyzkoušejte, ale zároveň vám chci říct, nebojte se vytvořit svoji vlastní. Nebojte se tvořit, protože to je váš život. A pokud vytvoříte meditaci, která je šita na vás, tak opravdu vám bude stačit 10 minut denně jenom zameditovat, nastavit, rozložit to všechno po poličkách a najednou zase přijdete, potkáte se s nějakým negativním vlivem, jenže díky vaší praxi, vaší meditaci a tomu, že se máte rádi, vy už na tuto věc budete koukat jinak. Zase je to způsob myšlení, způsob dívání, způsob otevření tohohle světa. A když na to budete dívat pozitivně, když vás to nerozhodí z vašich kolejí, vy víte, že to je jenom život, že ta informace vstoupí, projde skrz vás a odejde, nebo třeba neodejde, ale pokud neodejde, tak to bude zase váš nový svět, který nechcete. No a zde nacházíme do třetího kroku. A třetí krok, já jsem ho pojmenoval technika pozorovatele. Co to je ta technika pozorovatele? Je to ten člověk, který přijme fakt, že ať se děje cokoliv, ať používá jakoukoliv techniku, meditace, cokoliv, tak stejně v tomto životě budou přicházet momenty, který on nebude mít rád, který prostě se nebudou stotožňovat s tím, nad čím přemýšlí a co chce. Takový je prostě svět. Tak to je třeba přijmout. A vždycky se postavit čelem těm věcem, který přichází. Takže technika pozorovatele. Dejme tomu, přijde nějaká situace, která není moc příjemná. Jenže vy už jste ráno meditovali, už jste pochopili, že máte sebe rádi, že se měníte, že máte koníčky, že máte vedle sebe lidi, kteří vás mají rádi, protože vy neustále toto budujete. No a technika pozorovatele najednou je taková, že to není jenom, že pozorujete, co se děje kolem vás, to je jasné. A zároveň pozorujete, co se děje uvnitř vás. Je zapotřebí pochopit, že mozek je součástí vašeho těla. Něco jako je ucho, nos, to samý ten mozek. Vy řídíte ten mozek, ne, že řídí ten mozek vás. To znamená, že technika pozorování spočívá v tom, že vy se uvědomíte, že mozek je orgán vašeho těla, že vy ho můžete řídit a že pokud přichází nějaké negativní emoce nebo nějaké negativní věci ve vašem životě, tak vy se posadíte, budete to pozorovat, budete pozorovat, co vlastně ty emoce nebo ty nové věci vám přinášejí. Potřebujete-li je ke svému životu nebo nepotřebujete a zkrátka je nepřijmete, pokud je nepotřebujete. Vy pozorujete, podíváte se, řeknete si, jo, můj mozek je moje součástí mého těla, ale já prostě se nad tím nebudu zabývat. Uzavřete to a vyhodíte. To znamená, nepřijmete to, co chcete. Takže technika pozorovatele. Přátelé, týme, ještě jednou dneska do vás implementuju. Mějte se rádi, meditujte, afirmujte. Zkrátka, přemýšlejte a čistíte svůj mozek, nastavujte ho na celý den, aby vás nikdo o nic nemůže rozhodit. No a když ráno vyjdete z domu, tak si řeknete, dneska používám techniku pozorovatele. Ať každý mluví, co chce, říká, co chce, to neznamená, že to je fakt. To může být jeho pohled, to může být jeho nějaké nastavení, to může být jeho rozčílení a on to chce vylejt na mě a já to vezmu? No v žádném případě, já to jenom pozoruju. Takhle to projde vedle mě. Pokud tyto techniky začnete do svého života, tak vám zaručuju, že i vy začnete pozitivně myšlet. I vy začnete vnímat tento svět ještě víc pozitivně. Je to jenom o té praxi, implementování, vytáhání ze sebe nějakých starých pohledů a naopak implementování nových věcí, jako je právě meditace. Týme, jsem s váma, všechno zvládnem, budeme pozitivní myšlící lidi, stačí jenom implementovat tyto techniky. Jdem do toho!